Dneska tak jsme opět v BMG, ale pokaždý, co nabourám, tak gravitace bude čím dál větší a celkově zjistím, až do jaký síly gravitace budeme moc schopni řídit a kam až dojedeme. Ale začínáme úplně klasicky. Dneska tak tady máme na výběr tohle cabrio, který si můžu i stáhnout normálně tady střechu. Je to Z3 BMW, nebo měla by to aspoň tak vejít. Máme manuál, jo, je to manuální, naprosto normální. Jak už se mi rozbil motor, hej, teď jsem vyjel. No dobře, hele, tady krásně můžeme vyjet. Nic zajímavého. Prostě hele, za 3, krása, myslím, že má 5 kvaltu. Tady takhle bych mohl jezdit celý den, jo. Není to ani rychlý, ani pomalý. Dá se s tím poměrně jako dobře jezdit. Dobře, kdybys nebyl Vítek a možná uměl jezdit, to by bylo jako taky dobrý. Okej, tak, za 1. Tak, a jedem. Okej, za 2. To počkej, hele, crash test. Oh. No prostě, hele, celkově je to jako skvělý auto tohle, jo. Co si budeme? Budeme začínat na normální gravitaci, protože přece jenom, když bych si dal gravitaci jako 10, tak odletím a už mě nikdo neuvidí. Nevím, jak bych naboural, takže kam, proč zatím tak rychle, co to je? Dobře, no, takže tohle je mapa, na který dneska budem. Jen tak jako ze strany, co se stane, když dám tu nejvyšší gravitaci. Dobře, fajn, hele, začneme normální gravitací. Normální gravitace je 9,81, co se stane, když to jen takhle posunu na 11. Nic extra, nic zajímavého. Tak jedem. Tak, hele, za 1. Viděl bych to, že bychom se mohli projet tady krásně do tunelu. Tum, za 3, no. Nic těžkýho, hele. Tady můžeme přehodit pohled na první osobu. Ježiši, já fakt přísám, že to nebylo na schvál. Zatím žádný rozdíl jsem úplně moc jako nepocitoval, jo? Co když to tady posuneme jen tak třeba na 18,5, tak. Kážel, už to je taky jako sednutý, už to má trošku jako snížený tady jako kola, jo? Teď to vypadá jak prostě po pořádném tuningu, uvidíme, jestli se to bude furt chovat to auto stejně. Ale jo, docela v pohodě. Šmaré, počkej, stej. Mě se tady urvala řadící páka. Ježiši. Kam, proč to jde tak dolů z kopce rychle, co to... Aha, takže já pak budu mít problém vyjet vůbec do kopce, no to mě možná mohlo dojít, co? 21. Musíme zlehka, jo? Teď už to je docela sednutý dost jako k zemi. Už to začínáme jako je pomalu jako lowrider. Tak pojedeme si jako, když tady dám za 2. Kam to nechce vyjet ten kopec? Počkej, co? Jeď, to zvládneš, to je plný plyn. Dobrý, musíme to pořádně vytáčet ten motor. Krása, furt to jede. Jak to bude zatáčet, to mě zajímá, jak to bude zatáčet. Počkej, přibrzdíme, furt to krásně brzdí. Zatáčí to poměrně, no dobře, musím tady dát jedničku. To je plný plyn zase, to je plný plyn. Tohle jsem si za to vybral jako fakt ideální mapu, protože tady jezdíte furt jen do kopce z kopce, takže tu gravitaci tady fakt jako pocítíte, než kdybych jel na nějaký placce. Tak, dobrý, hele, ale furt to jede, naprosto v pohodě. Dobře, už to asi umírá na dvojku prostě do tohohle kopce. Tak, za 2 teď, musím to fakt mít vytočený ten motor pořádně. Ok, dobrý, hele, ale jako furt to jde a podle mě se s tím ani nedá jako moc rozsekat, nebo jako, počkej, tak, trošku to vytočím, no jo, to je ono, krása, launch control jak nic. Tak, zatáčka tady, hele, pod plným. Jako už se to chová lehce divně, hrozně moc to skáče, ale furt dobrý, tak, tady trošku... Dobrý, všechno pod kontrolou. Trošku se přehřívá auto teda, což taky není úplně ideální. Začíná se mi z něho kouřit, ale v pohodě. Kamo, já musím fakt jezdit na jedničku. Jako na jedničku úplně není ideální jezdit. Já nevím, jestli mám dát dvojku nebo jedničku nikde, já musím to tak střídat. Ježiši, co se mi to děje s tím autem? Co mi říká, že jsem ho trošku rozbil. Kam ukáž? Je, ale furt jsem nenaboural, furt to je v pohodě, to bude jezdit. Se teprve zajíždí, to je v pohodě. To by technickou furt prošlo naprosto bez problémů. Tak a počkej, teď když pojedu dolů, tak bych teoreticky měl jít o dost rychlejš. Tak počkej, rychlá zatáčka tady. Ježiši, to nebylo úplně jako perfektní, ale dobrý, jedeme dál. Se mi i olej přehřívá. Krása, úplně všechno pod kontrolou to mám. Ty vole, to je docela zábavný takhle dolů. Fakt jakože je to taky jako svižnější. Tak kdyby to auto najednou mělo 600 koní. Jako furt by tady vyskakoval nějaký upozornění, jak se mi rozpadá auto, tak mě zajímá, za jak dlouho se jako reálně rozpadne. Jo, a právě teď. To fakt nebylo naplánovaný, to jsem. Dobře, auto se mi myslím, že teď už jsem naboural. Nejhorší je, že teď už to bude jenom horší a horší. Takže environment, zase hele, dáme to rovnou na 33. Teď už to je pořádně sednutý k zemi. Možná bych nejel teďka do kopce, jel bych tady teďka rovně a uvidíme, jak se to bude chovat. A furt jako zatáčet jako jde v pohodě, to docela divím. Čekal jsem, že zatáčení bude jako větší problém. Ježiši, jak to skáče, to co to je. A jedem, hele, jedeme co nejvíc. Toto se úplně drží u země prostě. To nejde teďka, není možný, aby to auto třeba vyskočilo nebo tak něco. Protože to je plný knedlík, což to nejde. Zatím motor drží, všechno drží. Ježiši, počkej, co je? Kámo, to má grip auto jak svině, ale teďka. Fakt, abych mohl projet 200 klidně tou zatáčkou. Proč na zemi nemáme takovouhle mají gravitaci? To je úplně geniální. Teď projedu úplně všechno a to auto... Ježiši, přeřáď, ale... Teď jsem chtěl říct, že to auto nejde do driftu a... Ono jde. Aby byla sobě kamera.
Dobře, hele, pojďme znova. Takhle, 4,5. Uvidíme, jestli tam budou nějaký změny. A poměrně to docela baví, protože toto fakt jako drží extrémně moc na silnici. Zkusím to teďka z prvního pohledu, na skvěle, jak dlouho vydržím. Ježiši, auto se hrozně klepe, tak slyšíte to? Toto o něco drhne. Hej, jo, aha, toto reálně drhne už zadkem prostě. Koukejte ty jiskry, co to vydává tam ze spoda. Dobře, tohle jsou už je pravej lowrider. Tak počkej, hele, zkusuje se rozjet launch control. Úplně v pohodě, naprosto v pořádku. Tak jedem, hele, první osoba, dobře, tak to už trošku umírá. Dobře, to je jednička, to nic nedělá, to auto. No tak, jeď, kámo, já ti věřím. Jedu 7 km v hodině, do takovýhohle kopečka, to ani není kopec, to je, musím přes spojku. Ne, právě jsem něco zapal, kámo, proč, co se mi to děje s autem, proč se mi kouří z auta? Proč se mi kouří z prostředku auta? Z prostředku auta se mi kouří, mě to nechce zařadit, ne, nic nefunguje. Dobře, jdeme dál. Jdeme na vyšší level. Něco mi říká, že teďka je možná už i čas na změnu auta a dát si nějaký výkonnější, protože tohle auto už absolutně jako postrádá smysl a je už prakticky nepoužitelný. Takže bych to viděl na nějaký tohle to pěkný auto. Hele, jak se bude chovat drag race auto s takovouhle jako gravitací. Environment zase a dáme to na 48. To bude určitě fungovat, věřím tomu. Tak jo, jedem. Kamo, ježiši, jak se to chová to auto. Čekej. O, brzda, jedem. Tak pojďme, hele, zkusil teďka projet co nejrychlejš. Auto drží jako blázen to auto. Normálně už bych mě to třikrát vyhodil ze silnice. Ho, koukejte na to! Víš, jak rychle padám. Oh, dobře, jaký to už bude třeba na 83? 83, hele, ukáž. Tady u toho auta to ani zas tak jako nevypadá, že je nějak jako dole, nebo že by měl nějaký jako problém. Joha, to auto už se nechce rozjet. Kam, co je? Jeď. To auto už se nechce rozjet. Na 83 už skončilo, aha, už se mi kouří z auta. To je všechno, já mám plný plyn. To nejde. Lehce uberem, hele, lehce uberem. Tak třeba 72, 4. Dobře, furt to nejde. Potřebujeme jiný auto, to je chyba auta. Potřebujeme nějaký SUVčko. 100% potřebujeme SUVčko, pořádně výkonný SUVčko. Pane bože, co je tohle? Tohle potřebu. O, oh, yes, tohle jede a nezatáčí, ale vůbec nezatáčí. Už to má pípa normálně jako nákladák, to fakt nezatáčí. Jak jsem si píchnul gumu? Kámo, zatoč, dělej něco. Něco mi říká, že asi už to dál jako úplně nepůjde. Co to je za styl jízdy? Počkej, tak co když to nechám na jedničce jenom? Hele, na jedničce to funguje. Z jakého důvodu to tak jako vůbec nezatáčí? Z aut, který měli perfektní grip, tak najednou jako skoro nezatáčej. A musíte jet jenom na jedničku. Geniální. No tak, jožiše, to je ono. Teď ukáž, když skočím. Aha, tak úplně. Pane bože! Dobře, tak úplně neskočím. Já jsem teďka vrátil gravitaci úplně do normálu, takhle to auto jezdí normálně a zajímá mě, co se stane, když tenhle ten kopec sjedeme dolů, protože doteď jsme jezdili jenom do kopce a nebo po rovince a v nějakých jako zatáčkách, tak mě zajímá, ježiši, ale Vítku, ty bys musel umět řídit, já už jsem zvyklý na tu jinou gravitaci, to je určitě tím, já nejsem určitě špatný řidič, že ne. Zajímá mě, jaký to bude prostě cestou dolů teďka. Tak počkej, hele, já si myslím, že tady by to mohlo stačit, tady se otočíme, dáme to zpátky na ty stejné hodnoty, co tam byly, což znamená nějakých 74, tak kamo, to jede samo, já mám brzdu, já mám normálně brzdu, já brzdím, jedem, ježiši, dobře, furt to držím, ok, teď už to zatáčí, to mé dolů to zatáčí, to je dobrý, jo a teď už to umře, aha, já jsem to vybral, ale, co se stane, když to takhle hodím jako ze srázu to auto, takhle, jenom když tomu lehce pomůžu, tak, no tak to auto se nechce odlepit, no tak, kámo, tak za motor už, aha, to je všechno. Dobře, něco mi říká, že jsme narazili na úplný maximum a teďka jako když bych dal minus 280, můžu mít jakýkoliv auto, ale nikam nedojedu. Mě baví, že to auto reálně můžete rozmlátit jenom díky té gravitaci. Necháte ho trošku jako vyskočit a uděláte. Oh. Ještě to bych mohl dělat celý den. Ještě jednou. Nevím, co se stalo? Crashla mi hra. Paráda.